Čau párci, já vás vítám u novýho videa. Dneska budeme finišovat, co se týče zevnějšku auta. Budeme tam dávat vlastně ochranu toho laku, aby to déle vydrželo takový, jaký jsme to jako udělali. Co k tomu používám? Hodně dlouhou dobu jsem používal jenom karnubský voz, tenhle jsem o tom Meguiar's. Jako nebylo co řešit, použil jsem to na X out a je tam toho vcelku dost, jako to neotevřu. Ale co se mi teďko osvědčilo, co jsem pořídil v Americe, slyšel jsem tam na to jako hodně velkou chválu, co jsem i sledoval nějaký jako detailery, jako týpky, co prostě dělají detailing, tak říkali, že tohleto je super produkt. Takže jsem to vyzkoušel a opravdu to jako funguje dobře. Ten water beading, neboli to, jak ty kapky z toho prostě jako stejkají. A funguje to. Mělo by to vydržet prej až rok. Dávám tomu teda půl roku, si myslím, tak jako. V reálných podmínkách. Samozřejmě záleží vždycky na tom, kde s tím jezdíte, jak často třeba myjete auto a tak a tak a tak. Takže já co udělám, tak nejdřív dám karnubský vosk na to a potom na to dám tohle. Takže budu mít jakoby dvojí ochranu. Takže asi se do toho pustíme teda. Ten vosk teda nanáším tak, že tady k tomu máte takovýhle molitánek. A jak můžete vidět, už jsem toho navoskoval fakt hodně. Takže ten a kroužovýma pohybama prostě to tam nanesu na tu karoserii. Nechám to, já nevím, 10-15 minut. Není dobrý to dělat, když vám na to pálí sluníčko třeba nebo tak, takže v uzavřeném prostoru úplně nejlepší. Ono to pak se jakoby zaschne, setřete to jenom mikrovláknem. Doporučuju, ještě to jsem neřekl, předtím strhnout si tadyhle ty, abyste si to nepoškrábali, kdyby náhodou jako jste to chtěli mít. Takže se do toho pustíme, takže krouživýma pohybama na celou karoserii, potom dáme fast finish od Meguiar's, to se nanáší vlastně jenom mikrovláknem taky, nastříkáte to na to mikrovlákno a natíráte to jakoby na tu karoserii postupně. Pak to setřete, nemusí to tam být vůbec dlouho, jak to do toho zatřete, tak by to prý mělo být aplikovaný. No a tohle je teda komplet celý, co dělám vždycky přes zimu, když mám auto. Nemá teda folie na sobě, protože tam je to jiný, když mám matnou folie, jako mělo téčko, tak tam se to ošetřuje trošku jiným voskem. Ale u takovýhleho auta, který má klasický lak, tak si myslím, že tohle postačí na celou zimu. Uvidíme, jak to bude průběžně jako se jako z toho dostávat pryč, jak dlouho to vydrží, takhle jsem to chtěl říct. Takže na to jsem sám zvědavej. Zase je večer, já jedu domů a doufám, že se vám to líbilo. Sledujte mě na Facebooku, na Instagramu a vidíme se příště. Příště už se vrhnem teda na sedačky a na interiér. Takže asi je na co se těšit. Takže mějte se hezky, ahoj.